Dobrý den, jmenuji se Romana Novotníková a jsem ředitelkou obchodní akademie Olomouc. V roce 2019 naše škola oslavila 100 let svého působení. Prosím, pojďte se naši školu prohlédnout. Na obchodní akademii v Olomouci se vyučují dva studijní maturitní obory a je to obor obchodní akademie a obor ekonomické liceum. Obor obchodní akademie se specializuje na odborné ekonomické předměty. Hlavními předměty jsou ekonomika, účetnictví, právo, fiktivní podnik, informační a komunikační technologie, praxe. Obor ekonomické liceum poskytuje dobré základy z předmětů odborného charakteru. Navíc je toto studium rozšířené o studium předmětů humanitních a matematiky. Kromě toho naše škola nabízí také jednoleté zkrácené pomaturitní studium, které je určené pro absolventy jiných středních škol, kteří si chtějí rozšířit své ekonomické vzdělání. Naše škola nabízí kvalitní vzdělávání, přátelské prostředí a individuální přístup, dobrou přípravu žáků nejen pro praxi, ale i ke studiu na vysokých školách. Studuji obchodní akademii v Olomouci ve druhém ročníku, obor obchodní akademie. Jsem velmi rád, že tu můžu studovat, mám tu spoustu kamarádů a kamarádek a je tu velká legrace. Já jsem teďka v prváku na ekonomickém liceu a líbí se mi, že prváci tady mají adaptační kurz, kde jsme se všichni dobře seznámili a je tady dobrý kolektiv. Na naší škole studuje i řada sportovců a je výhodou, že mají upravené učební plány tak, aby mohli stíhat tréninky i výuku na naší škole. Tak tady zvedáme ty bomby. Chcete-li kvalitního absolventa ekonomického směru, přijďte na obchodní akademii Olomouc.